Cítím karamel. A pátej schod. Mně to nechutná, vole. Takže nastal den stáčení. Stáčet se bude v lahviček, ne do petek jako naposledy, ale nejdřív si změříme, kolik to má cukr na to, kolik je tam alkoholu. Takže jdeme natočit. Tak. Tak já to pak odečtu. A cukr na to vidím tady, tak ji dáme sem. A množství alkoholu vidím tady, dáme sem. A pak to tady bude vidět. Takže, to jsme změřili. Tady je vyrovnaných 27 flašek. Tady mám trichtýř na stáčení. Pořídil jsem zátkovač. Super věc. Tady jsou zátky. Tak asi všechno a dáme se do stáčení. Tak na to. Nebudu to stát, to je jasný. Takže židlička. Lahvinka. Šup. Filtrační papír. A jdeme na to. Raz, dva, tři, čtyři, pět, šest, sedm, osm. Osm flašek, nebude to pomalu. Hodina pryč a není hotovo. Nechci se usnout to. Musím se začít svítit, už mi to přeteklo. Nebo toho mám vidět, když to takhle domů. Kral ty flašky vlastně nevidím. Tak mám stočeno a jdeme dávat fermentační drobci na sekundární kvašení. Čili šup do každý, hop, jeden, když to nepomíchal, mi vybouchne pak flaška. Je to takový, vypadá to jako bonbon, no. Je to v podstatě žirádílko pro kvasnice. Hop, hop a další. Do půl litru jeden. Tak, a je hotovo. No a teďko jdeme zátkovat. Tak jdeme na to. Tak mezi tím si dáme čaj. Ah, výborný. Tak jo. To jdem skládat. To trochu zrychlíme. Se u toho nenudíte, už takhle to bude dlouhý. Jdeme na to. No, panečku. A je to. Jedno máme. To je pro tebe. Aha, chyba, vole. Co je do prdele?
To je nějaký skurvený pivo do prdele. To má blbej rantl. To jsou překvápka, ty vole. Ty vole, tohle taky v prdeli. Já se na to vyseru. Budu muset povolit tady. No nekecej, že to nezavřu, ty vole. Do prdele, kolik tady těch flašek je, ty vole. Polovina se nedá zavřít. A jen co udělám, asi to přelil do nějakých petek. Jsem netušil, že máme takový druhý flašek. Takže většina nejde, to je super. To vypínám a jdu hledat řešení. Tak pozor! Já jsem tady otočil takový segment na druhou stranu. Je to fakt vymakaný tohleto. A ono už to jde. A jedem dál i s těmi blbýma flaškama. Zupa. To dá dát takhle, mám nějaký magnet. Šup, šup, hop. Ty vole, to je super. Furt mě něco překvapuje. Hop, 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 hop. Paráda. A nebo takhle. Teď to bude po druhý fermentovat týden a pak to půjde do ledničky na měsíc, ale asi to nevydrží, vyndáme to dřív. Tak ok, týden je pryč, pivo rozrálo při pokojí teplotě a bude do lednice. Zraje tady další várka a už se nevařilo v hrnci. Navařil jsem novým kotlem, ano, pořídil jsem kotel, takže teď šup s tímhle do lednice na ten měsíc, ale nevím, jestli to tam měsíc vydrží, to nevydrží a asi to vychlastáme dřív. Vždycky problém, tyhle to tam nevejde. Tyhle tam sem. Vyhodím ketchup. Vidím šťávu. Dám to takhle. Sem přeci tyhle věci nepatří. To patří jenom pivo. Dobrý. Máme to tam. A teď ten měsíc. Karamel. A pátý schod. Výborně. Tak další mistr. Je to hrůz. Dobře. Jsem potřeba nějakou reakci takovou.
Mně to nechutná, vole. Moc karamelu. Moc karamelu. Čendo, tak je odborník? Karamel. Tak to smáš zase, vole, to video. Je to sem. Ne, není to špatný. Není to špatný. No. Tak další. Ale tohle je takový míň tmavý, a jinak to chutná dost pořádně. Jo. Další. Jenda volá. Tam to bylo lepší. A tam to bylo hnusný a tohle je... Takže tohle je úplně hnusný. To vem, ale... Nemůžu, teďko. Není to špatný, ani tam to, ani tam tohle. Jo. To je lepší. Málo karamelu. Málo karamelu, hodně karamelu. Hanzi, to je naše sedmička. To nám je lepší, se myslím. Jo. Tak jdeme na fotbal. Čendo. Já to nevím, mě se zdá, že tam je nějak... Moc toho chlebu, to moc hořký takový. To má, já jsem tam byl. Jo. Tam to možná bylo lepší, vole. Tam to. Taky vodovější. Inčku, tak napisej a řekni. Jo. To by to nebylo. No, on to tam kopnul celý, ty vole. Sedmý vaření, tak co? Odborník. Teď si byl taky to polotmavý, ne? Jako na to předměstnou. Šifi, odborník. Sedmý vaření. Ale takový vodičko. To je odlečení tak fotbalový. Fotbalový tohle. To první jsou. Ale člověče, jak je teďka osmička. Hele, jak tam to první. To várny. Polotmavý takový. Já na to moc nejsem, jako jo. Ale to bych nechal zkušit. Hele, to je jak to první. Ale bez hořkýho. To jsou chcanky, ta šestka, z čeho jsme to dělali, ty vole. Čendo, co? Šestka. Napise. Nevím, jako co tam dáváte, ale jako to taky. Sytíte, nebo jak to děláte? Nesytíme, to si všechno... Nejlepší byla to první, vole.